Čau lidi, vítám vás u dalšího videa z mého nového ubytování. Přestěhoval jsem se asi 1 kilometr dál a jo, není to tak špatný. A dneska vás vítám u dalšího videa s názvem 10 tipů, jak ušetřit na Bali. Ale podle mě ty informace budou cenné i kdekoliv jinde. Toto video jsem čerpal vlastně z mých zkušeností, už jsem tady skoro rok na Bali. A hlavně i ze zkušeností mých kamarádů, co jsem potkal, co cestují, buď dlouhodobě, krátkodobě. Takže jdeme na to. A určitě nejdražší položkou vlastně je ubytování. Tady na Bali máte vlastně více částí. A každá část Bali vlastně stojí jinak. Když jsem sem přijel před rokem, tak jsem bydlel 3 měsíce v Kutě, což je ta levnější část. A našel jsem si takový hostel. Teď žiju v Canggu, což Canggu patří zase nějaké ty nejdražší části do mě, protože v těch částí jsou hodně cizinci, buď digitální nomádi, nebo prostě turisty, cizinci. A tím pádem ty ceny za všechno jsou tady mnohem vyšší. Ale obecně teď jak po covidu otevřeli hranice znova, tak ceny vyšpahaly strašně nahoru. Ne strašně, ale jako určitě nahoru, protože ve víc turistů dává logiku. Já jsem to ubytování v Kutě našel přes Booking, ale vemte v potaz, že Booking si bere, chargeuje nějakých 15% z té celé platby. Takže tady lze ušetřit, že když bydlíte delší dobu v třeba nějaké zemi, tak můžete si třeba pronajmout první týden, první měsíc přes Booking. Ale potom už se můžete domluvit s těma majitelema, že budete platit přímo. Tady dám třeba příklad, a teď jsem tady to pokoj našel za 15 000, protože to bylo jako last minute, je jako strašně velká poptávka, takže tady není moc ubytování, tak jsem byl rád, že jsem nějaký vzal a nechtěl jsem se s tím pestrestovat. Ale teď jsem se ptal a za ten listopad, co jsem už zaplatil, tak si účtuju nějakých 10 tisíc, jo. Takže to je jako velký rozdíl. Takže příští měsíc budu platit přímo jim, tady tomu ubytování, jim majitelům, takže vlastně ušetřím třeba 4 tisíce, 5 tisíc, což je super. Když nezůstáváte dlouho na jednom místě a cestujete hodně jako low budget, tak bych doporučil třeba stát, bydlet v hostelech, což třeba ve smíšeném pokoji. Bydlel jsem tak v Kutě s jedným Indonézanem. Byli jsme 2 ve 3 měsíčním pokoji, občas tam byly 3, bylo to strašně malinký. Ty hostely na Bali nejsou tak luxusní jako v Dubaji, když jsem byl. V Dubaji tam můžete žít klidně půl roku v tom a je to fakt super. S lidmi jo, třeba v deseti v jednom pokoji, úplně bez problému. Ale tady to je trochu moc víc špinavější, méně luxusu, takže v Kutě tam jsem měl myši, protože tam lezly jako střechou, ale to bylo jako extrém, nebo tak extrém, ale prostě bylo takový levná varianta, platil jsem 500 korun, 800 korun za měsíc, 500 tisíc rupí. Ale v Canggu jsou i hostely, nebo obecně jsou i hostely, nebo i guesthouses, které jsou jako lepší, jo. A výhoda těch guesthouses, nebo hostelů, když to je třeba solo, a jste ve smíšeném pokoji, tak je super, že poznáte nové lidi a zažijete nové příhody, zkušenosti, ale na dlouhodobé bydlení to dle mého není, protože vlastně chcete mít nějaké jako nějaký soukromí, že? Lze ušetřit i v Canggu, v Seminyaku, ale Kuta je levnější, Uluwatu je levnější, i když tam se taky zdražuje postupně, nebo v Denpasaru, jo, takže jenom hledejte. Existují i facebookové stránky vždycky třeba ty dané země, třeba Češi na Bali, Češi v USA a tak dále, tak se tam určitě zeptejte, určitě vám někdo pomůže. Což jsem taky používal v facebookové skupině na nějaké rady, když jsem třeba začínal s testováním. Další takovou dražší položkou je jídlo. Jídlo prostě je důležitý, musíme jíst. Když jsem jel na Bali, tak jsem žil v tom domění, že Bali je jako hodně levná země. Což je, ale i nemusí být. A hlavně to platilo před několika lety. Teďkon už je to úplně dle mě neplatí. Tajsko levnější dle mě. Nebo určitě. A to Bali už začíná být jako dražší a dražší. Ale vlastně, když jsem přijel, tak je to docela šok pro mě. Protože jsem šel do supermarketu a najednou tam byl prostě sýr za jakých třeba 150 korun a v Čechách byste koupili třeba za 50 korun, jo. Klasická snídaně rohlík s džemem,
Je to super, ale žijem tady stojí minimálně 120 korun, 100 korun. A rohlík jako nějaký tak třeba 30, nebo i bageta stála třeba 60 a normálně by stála v Čechách třeba 30 korun, 20 korun, jako suchá bageta, jo. Takže takhle, to mě překvapilo, ale ty 3 měsíce jsem jedl hodně lokální jídla ve Varungách, jsou taky lokální, ne restaurace, ale takový jako krámky. A jedl jsem vlastně oběd za 16 korun, ale po těch 3 měsících už jsem fakt to, ani po 2 měsících jsem to lokální jídlo ani nechtěl vidět. A nejznámější jako jídlo je mi goreng, nasi goreng, což je takové rýže, to je na Balihaně, takže se pěstuje rýže, to je posvátné jídlo rýže, to je prostě, to je u nás jak knedlové přezelo, prostě klenot dané země. Takže jsem třeba jedl 3x denně rýži s kuřetem, s tím denně oběd večeře. Chodil jsem denně do posilovny, ale stejně jsem přibíral a nebylo to fakt fajn, nebylo to dobré. Takže vlastně nejlevnější jídlo je v místních Varungách, vlastně místní jídlo, ale normálně já jim třeba teď za 50 tisíc snídaní, nejznámější snídaní mají breakfast, což je vajíčka, chleba, sausage, párek, bacon, to je slanina, třeba fazole a co tam ještě, nějaká zelenina a ketchup a to stojí 80 korun, což je docela jako zasytí a je to super. Většinou tady mají ty mají breakfast, ty vlastně na ně mají tady celý den. A jo, takže se najdete v pohodě kolem 80-100 korun. A normálně tady jídla jsou fakt jako 50 až třeba 200. Podle mě se to blíží jako k Čechám s těma cenama, ale samozřejmě tady můžete jíst klidně za 1000 víc, jo, tady jsou i luxusní restaurace, hlavně semiňaků. Obecně se vařit dle mého nevyplatí, protože, jak jsem říkal, tady můžete jít za 30-50 korun. A když si to nakoupíte, tak taky stojí podobně a hlavně budete ztrácet čas s vařením. Což prostě můžete jít lépe, můžete víc pracovat a víc vydělat. Jo, takže vlastně takhle. Ale někteří lidi si vaří. Ale dle mého se to neplatí. Třetí položka, doprava. Doprava na Bali je crazy, šílená. Nejčastější tady jsou motorky, a což bych vám doporučoval, ale je to i ne tak bezpečné. Říká se, když umíte jezdit na motorce nebo tady v té místní dopravě na Bali, tak umíte kdekoliv. A proč to říkám? Protože tady jsou zácpy. Normální cestu, kterou byste jeli třeba 10 minut, můžete jít hodinu, když jdete autem. Na motorce je to lepší, protože můžete jít po chodníkách v protisměru, což je úplně normální věc. Mezi autem a kličkujete, je to zábava, ale není to úplně bezpečné. Takže nejčastější doprava je na motorce. Za skuter takový ten nejlevnější dáte měsíčně. Teď kon už takových 1500-1600 korun. Předtím to stálo 1000, teď to zvyšili. Takže zhruba 15 dáte za nějaký obyčejný skuter, Scoopy, Vario. Když chcete samozřejmě lepší motorku, zaplatíte klidně 3000 víc, jo. Ale když jste ten typ člověka, který nechce jít na motorce, nebo se bojí, nebo neumí, není to žádný šen, jako v pohodě, protože tady bylo hodně smrťáků a pořád je, že prostě někdo srazí člověka na motorce, tady byl nedávno, že ten člověk měl helmu, myslím, že to byl Čech zrovna, měl helmu, ženská ho srazila, odjela pryč a prostě i tak mu to nepomohlo a zemřel, takže musí být opatrný a helma je nutnost a i ty policajti vás zastavili, že mají helmu a dávají pokutu, protože ta helma je fakt jako potřeba. Takže když se cítíte na motorku, tak si můžete samozřejmě půjčit auto, což není úplně nejlevnější, ale když jste parta, tak proč ne na krátkou dobu. Ale lepší dle mě je si objednat Gojek nebo Grab, to je, že si můžete objednat drivera, jako řidiče, buď na motorce, to je levnější, anebo mají řidiče s autem, což to je běžná věc. Když jsem se teď stěhoval, tak jsem si objednal Graba nebo Gojek a mám přijel auto, naházel tam ty moje krámy, kolik tašek a já jsem jel za ně na motorce, jo. Sur jsem tam hodil auta, takže to je vlastně, se můžete přepravit takhle Gojekem. Stojí to, myslím, že 1 kilometr, teď jsem se cestoval nějakých těch, teď jsem se stěhoval nějakých 1,5 kilometru, a bylo to nějakých 80 korun za auto, což je fajn. Normálně na letiště
a z Changu to stojí zhruba 800 korun. A za celý auto, takže když jste víc lidí, tak to spletnete a je to v pohodě. Na letišti čeká hodně lidí, nabízí vám jako lift, jako řidiče. Tam se nebojte prostě smlouvat, jo. Vidí, že jste cizinci, že jste právě přijeli a hodí vám klidně dvojnásobek. Hodně hotelů nabízí i osobně jako odvoz z letiště do hotelu. Což je samozřejmě ještě dražší, ale když jste na dovolení, tak proč ne, že je to komfort. Když chcete půjčovat o motorku vlastně z hotelu, tak je taky dražší. Tam jsou různý přirážky, takže lepší vždycky půjčovat přímo. Čtvrtá položka, sport. Já si platím gym membership na 3 měsíce a stojí to nějakých 5000 korun. Ale to normální gym, je to super gym, ale je tam i recovery zone, jacuzzi, jako výhřivka, sauna, ice bath, což miluju. Samozřejmě můžete sportovat, můžete běhat zadarmo, a nebo můžete i surfovat. Je lepší si, když jdete na další dobu, tak si ten surf koupit, což jsem udělal i já, protože denní pronájem surfu byl tehdy 80 korun, teď to bude určitě víc, 100 korun, a když surfujete třeba každý den nebo obden, celý měsíc, tak prostě je lepší se koupit, protože ten surf si koupíte třeba za 2 miliony, což je třeba 3 tisíce korun, 4 tisíce korun, jo, nějaký použitý třeba klidně 2 tisíce určitě a je to v pohodě. Potom ho můžete prodat zase, takže to je lepší. Samozřejmě tam jsou instruktoři na pláži, kteří vás učí. Na pláži to bude přímo dražší, třeba když najdete někoho třeba v nějakém guesthouse, kde bydlíte, tak tam jsou taky lektoři na učení, takže všechno u pláže dražší, hotely, restaurace, všechno u pláže dražší. Pátá položka, zábava. Všichni si chtějí užít samozřejmě alkohol, party. Na Bali nejlevnější alkohol je arak, jmenuje se to arak a je to nějaká slivovice, místní slivovice snad, nebo vodka. Není to špatný, pil jsem to a litr stojí snad 50 korun. Ale samozřejmě tady máte i butiky s Jägermeisterem a i dále. Zrovna jsem tam jako nedávno byl a Jägermeistera jsem tam viděl za 1500 korun. A prostě víno tady je dražší než normálně třeba v Paříži. Crazy, že? Šestá položka, mám kamaráda s Němcem, ale tady cestuje jenom s jedným batohem, nalehko, takže má všechno v jednom batohu, si crazy a není na jednom místě dlouho a cestuje takhle v různých zemí, což je hustý. Takže vlastně taky to jde, je to nejlevnější, ale je to super, protože nemusíte se tahat s těžkýma baťohama, máte jenom jeden baťoh a ušetříte za další zavazadlo v letadle. Jo, máte jenom příruční, což je taky super, takže doporučuji, protože vlastně zjistíte, že čím dokážete žít, jak to říká, týden, nebo 14 dní, jako oblečení, všechno, tak s tím dokážete žít klidně půl roku, což je pravda, já mám teď celý bagl, ale vlastně zjistil jsem, že používám jenom určitý typ oblečení a nepotřebuji x věcí, jo, takže lze to fakt, baťoch jeden, easy, v pohodě, jo. Já tam náročnější, že mám tady techniku všechno, jo, takže mám dva baťové techniky, no. Sedmá položka, mimo sezónu ušetřit, což je náročný, protože tady jsou vlastně dvě sezony jako v létě, anebo i v zimě, a v zimě jsem jezdil Australii většinou, protože v Australii mají prázdniny, takže vlastně teďkom to na ty Vánoce zdražují zase, ale takový jaro, podzim, to je takový dobrý období, jo. Vstupné, jo, prostě to je v každý zemi, platíte vstupní za památky, za zážitky. Třeba jsem chtěl šplhat tehdy na sopku Batur s místníma lokálama a byl tam i kamarád, který byl průvodce. A já jsem se s ním připojil, no ale prostě při vstupu na tu sopku, tam nás zastavili a kontrolovali auta, mám baterka, no protože se chodí v noci a viděli mě, bývou to až krásně, a prostě měl jsem zaplatit nějakých kolik, 800 korun a oni neplatili nic lokálové, jo, takže prostě okatý a
kdyby to aspoň bylo, že každý musí něco zaplatit za vstup, ale že jsem byl prostě lokál, že jsem nebyl lokál, že jsem byl turista, tak jsem musel platit. Plus jsem musel zaplatit za průvodce, protože tam musí chodit s průvodcema. A já jsem říkal, že mám svýho průvodce, ale to, ne, to bylo jenom nezajímalo, prostě chtěli peníze. Jo. Třeba tady je populární Heaven's Gate, to je taková ta brána, kde máte sopku za tím výhledu. Já jsem tam byl za covidu, byl tam malá fronta, asi 5 lidí, ale musíš tam platit vlastně taky za vstupní, což je pohodě, ale musíš platit i za, že ti vyšli vyfotili, což je taky jako v Turecku to bylo taky. Jo, ale je to, já nemám rád takové místa, že musíte čekat na frontu na fotku jedinou. Jo. Teďka jsem tam viděl nějaký videa a jak tam jsou turisti, tak tam je třeba čekat 2 hodiny na jednu fotku, což je fakt crazy. Tam týpci sedějí na zemi, mají foťák, to sklíčko a udělají vám tam cvak, cvak, je to. A potom vlastně platíte za parkovný, ale to jsou 2000 většinou rupí, což je asi 3 koruny, 4 koruny, takže to je v pohodě. Devátý tip. Já třeba, když jsem začal testovat, tak jsem zřídil v komerční bance, což je moje banka, zlatou kartu, že se jmenuje zlatá karta, a je to tak, že mám zadarmo výběry v zahraničí, takže určitě každá banka bude mít nějakou výhodnou akci, že může mít nějakou kartu a vybírat v zahraničí třeba zadarmo, což je super, že ty třeba to je 20 Kč za výběr, ale potom, když cestujete rok a vybíráte měsíčně 10krát, tak prostě se tam nasčítá jeho do tisíců. Zřídil jsem si lokální bankovní účet, což je celá fajn, protože platím v té měně a je to super, protože vždycky ten převod měny něco stojí. A myslím, že i Revolut je super. Revolut taky používají lidi hodně, jsem slyšel, za Čechy, tady jsem potkal. A dlouhý video. Závěrečný 10. tip, musím si kouknout. Jo. V Asii platí obecně, že celý smlouva. Hlavně na Sirance nejsem byl, na Sirance, ale i na Bali. Hlavně třeba ten pick-up z letiště, když nemáte nic domluveného a lidi vám tam nabízejí za 1000, za 800, vidí, že jste turisti, vidí to, prostě ještě nejste ani opálený a vidí, že jste přijeli z Evropy bílý úplně. A chodí vám dvojnásobnou cenu, protože oni můžou. Ne, jo, ale když něco kupujete třeba z marketplaceu a nějaký bazar, jo, nebojte se smlouvat. Nebojte se smlouvat. A to je pro toto video všechno. Doufám, že se mi budete like, comment, odebírejte mě. Každou neděli super videa z Bali a taky se to pochopte kamarádům třeba. Tady to může pomoct, když jste třeba na to Bali v létě chystají nebo v zimě. Doufám, že jste si užili nějaký i prostřižky, pokusím se. Mám tam nějaký starý záběr, kdy jsem měl ještě fousy, ale byl jsem zarostlý trosečník. Kuruso. Alright, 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 alright. Tak jo, čau.